A jako poslední této kategorie předvádě rozhebet Simon. Narozen 18. května 2005, trakenský kůň. Jeho současným majitelem je tým Nijhoff, holandský majitel, pronajímatel zemský Řepčinec Tlumačov. Hřebec je po trakenské moci Monteverdi, vítěz Kerugu Neusminstru, vítěz několika Grand Prix. Mezi jeho nejúspěšnější potomky patří Oliver Twist, Grand Fisher, Parkour. Matka Sivary po Kostolány je sestra úspěšného drezurního koně Silvermoon. Tento řebec byl kérován v roce 2008 v Minstru pro trakenskou blemenou knihu. Absolvoval 70-denní test řebců Šlikau. Námky krok 9.3, 9.13, 8.5, 8, jezdítelnost 875, charakter 9. V roce 2008 byl i uznán pro oldeburskou plemenou knihu. Takže nyní bylo ukončeno předvedení starších řepců zde na předvadišti. 10.30 v hale bude předveden drezurní řebec, protože je v hale připraven drezurní kůň. A jakmile proběhne předvedení jednoho drezurního řebce, do haly přijdou starší řepci, které jsme viděli zde, a komise vyskne ortel, vybrán, nevybrán.